Beatles. Máš narozeninu. Pojď a ještě mi. Jdi salát. No, udělej mi do toho. Pojď, do Beatles. To bude symbioza, neukáže to nikomu. Ne, slibuju. Dělej to. Ne. Je zavřeno. Sorry. Brna, ukaž to. Jo, tak bylo. Koupnu. Dělej to. Ty s tou hubou. Ono to budu dělat tady a ty to dělej tam. Teď to nejde. Nemáš ni moc blízko. Mám. Pojď. No. Dívá. Někdo se díval. Ale... Kromě běsky a jejího mobilu. Pojď, já mám vyskočit ti Beatles. No tak až na konci bude tak máš. Můžeš koupat. Jo, jako. Teď to za trest udělej. To zrovna nejde.